byl to hodnej, otevřený člověk, rád naslouchal všem, obrovský vlastenec v tom správném slova smyslu, hodnej člověk, šlechtic s každým coulem, velký podporovatel mnoha institucí a lidí, nikdy o tom nemluvil samozřejmě a budeme velmi scházet, protože to byl poslední Mohikán v téhle zemi. Aspoň nikdo jiný už se mi nevybavuje.